Ahoj, děti, podíváme se na stranu 11. Je opět nadepsaná opakování a tady je lehce přehlédnutelný žlutý rámeček. Při dělení se zbytkem musí být zbytek vždy menší než dělitel. Takže budeme procvičovat dělení se zbytkem a ta důležitá informace. Zbytek vždy menší než dělitel. Jdeme na první cvičení, tam si to ukážeme. Zadání vypočítejte. Tak, jdeme počítat. 58 děleno 8. No, 58 v žádném případě není mezi násobky čísla 8. Tam je a teď hledám nejbližší nižší násobek. Takže to je 56, já si ho tady zapíšu a teď to vydělím. 56 děleno 8 rovná se 7 a teďka do 58, 7 x 8 rovná se 56, a kolik chybí do 58? 2. Takže tady to můžu napsat, zbytek 2. A teďka, jak byl ten rámeček, že musí být zbytek, tak vždy menší než dělitel. Dělenec dělitel. 2 je menší než 8, takže je to v pořádku. Jedeme dál. 45 děleno 7. Co hledám nejdřív? Nejbližší nižší násobek čísla 7 k číslu 45, to je 42, děleno 7 rovná se 6, 6 krát 7 42 a kolik chybí do 45? 3. A já to můžu zapsat i takhle, že ten zbytek napíši za to do závorky. A spíš to budu takhle psát. A teďka ještě kontrola. Zbytek menší než dělitel. V pořádku. 31 děleno 8. Nejbližší nižší násobek 8, 16, 24. 24. Děleno 8 rovná se 3, 3x7 24, a do 31 7. To je velký zbytek. 7 je ale méně než 8, takže je to v pořádku. No, mohl bych se splést, kdybych našel ten dělitel 32, ale ten by nebyl nižší. Jo, tak. 19 děleno 9. Nejbližší nižší násobek 18 děleno 9, 2. A do 19 chybí 1. Zbytek 1. 27 děleno 4. Tak vy už víte nejbližší násobek, a já ještě ne. 24 děleno 4 rovná se 6. 6 x 4 24. Taková kontrola do 27, 3. Tak, 24 děleno třemi. No, to je 8. No, oni také příklady nemusí mít žádný zbytek, mohou být dělitelné bez zbytku. Tak, teďka to byly, bylo 6 příkladů ukázkových, no a dalších 6 si zkuste vypočítat sami. Na chvíli si přerušte video a počítejte. Tak jdeme na kontrolu. Jdeme na kontrolu. 7, zbytek 2, 6, zbytek 3. Tak to mám také dobře. Tak vy. Takže tady nejbližší nižší násobek bylo 90, zbytek 6, zkrátka 48 byl nejbližší nižší násobek, zbytek 3 zase, zbytek menší, nižší než dělitel. 81 a 2, ano, 56 a 3, a tady bez zbytku. A tohle je zajímavý příklad. 2 děleno 8, takže nejbližší nižší násobek je 0. 0 děleno 8 rovná se 0, ale ty 2 se nám nikdy nesmí ztratit. Tak fajn tak jsme si procvičili, zopakovali dělení se zbytkem a především jsme si řekli, že zbytek musí být vždycky menší než dělitel.